Ahoj, to je James, já tady vítám u dalšího dílu z našeho Let's Play z hry Minecraft. A dneska jsem tady opět s Perňou. Hej! Jupi, Perně zpět. Tak a doufám, že se vám tady ten díl bude líbit stejně jako ten předešlej. No, ten předešlej s Perníkem, myslím. Samozřejmě. Mimochodem, minulý díl jsme byli v Netheru, který jsem nezvládl vůbec. Pokud máte zájem kouknout moje faily, tak se můžete kouknout na minulý díl. Odkaz na něj bude v popisku videa. No a stejně jako minulý díl s Perníkem, i dneska to bude fight proti příšerám. A bude to prostě cool a doufám, že neumřem. Já doufám, že zase umřem, takže... Co říkáš, jak zase, my jsme neumřeli. Teda aspoň myslím. A jo, já jo. Jo, no tak, ty můžeš. Já myslím, že jo. Ty můžeš, já jsem tady ten hlavní. Ne, samozřejmě, že ne. Tak, kam jsem odešel? No, tak teď jsem v díře. V díře jo, což v díře jo, no to víš. A v hluboký? A temný? No to víš. Jo. A v travnatý? Už ne. Šmarja, jak jsi to tu osvětloval? No, rychle a na hovno. Jo, on to bude chtít změnit, on to není úplně ideální. Tak víš, tak to bylo nějaký asi 8. díl, tak co bys si chtěl jako. No. Myslím, že mi úplně ztratil, ale úplně. Já vím. Kam se mi zdrnul, sakra Perňo? Kam se mi zdrnul? Jak si perník? Jak si perník? No foj. Ne perník, ale perník jako... No, to je. Hele, já už tady fajtím. Moc mi to nejde. Kudy jsi šel, proboha? Já jsem úplně... sraz u domu. Sraz u baráku. To je ta velká věc ze dřeva, jo? Ne, cože? Sraz u baráku. Už tě vidím. Jo, good. Tak já si vypnu speed control, protože bez toho se bojuje líp. Mnohem. No ty o ten jazyk. Tak, pak seš. Perníku. Kde seš? Kde seš ty vole? Jo, tady seš. Tady seš. Já si říkal, kde seš. Ty vole. Že já se napapám. Chlebíčka. Chlebíček. Žádný chlebíček, to je chleba! Jo, právě chleba. Jo, dobrý, že jsem to sekla. Tak. Jak jo, jdeme na ně. Jdeme se jim od všechny. Hoši, dneska jste bez šance, dneska tady mám posilu. Hezky, dobrý. Dole. Další, a pokračujem. Wow. Máš, to je jízda. O, to je, další. Bereš ho? Já beru toho zadního. A bacha, creeper! Bom! Tak no jo. Creeper z Dreams. Bouchni! Oh, hezky bouchl. Hezky. Dobrý. Ale šípy se hodí. Šípy se hodí, šípů je málo. Tady jsem ano. Tak jo, já bych pojem po řece a obejdem to. Ale kostě další. Oh, creeper. Oh, začíná se to vylepšovat, je to lepší. Sakra, to se mi nepovedlo. Tak, umřel, na šestí umřel. Jde pavouk plave. Pavouček plave. Jep. Bez šance. Bacha, mažu zadech. Dobrý. Parchant. Vlakna se hodí. Hele, já bych si vrátil kousek. Jo, jdem nahoru. Nahoru. A tadyhle vidím dalšího pavouka. Kde? Já už ho vidím taky. Pavouk, jo. A další. Ne, to je ten samý. Aha, jeden plave. Jo. Tak, pavouče, pak si... A tady seš, tak pojď. Creeper, fight. Minutu, no, šikula. Ano, šikula, creeper, hezky, pavouk je dead. Pavouk is the dead. Jde na to další tam. Jo. Ne, nebouchej, creepře, nebouchej, teď už ne, jo? Ty vole! Ne, hodnej, nebouchej! Do pytle. Ach jo. Tak, co tu máme? Máme to ještě něco? To bychom zabral, hele, spider jockey. Vidíš, jo? Tady. No, už to není spider jockey, už vleze do vody.
O bože, já jsem skoro mrtvej. Já umřu. Já umřu. Já mám 30 dníčka. Perník. Umře. Zachraň mě. Zachraň mě. Umře. Žiju, dobrý, žiju. Umře. Ne, nejde, nejde, mám pokud se dníčka, vole, nejde. Nejde, ty vole. Tak. Sejmi je. Je jo, ne mě, ne mě. Dobře, tebe. Ježišu Maria. Já to taky sejmu. Jo, to je nejhorší. Kostlivec ve vodě, ty vole, to je zlo. Jedno velký zlo. Creeper, ne takhle blízko u baráku. To ne. Creeper. No, je dobrý, nikde. Nikde není. Creepře! Tak, pojďme druhou stranu a vezmeme to tady přes les k řece. Nechodem, bacha, nespadni. Chceš jak oknu? Dobrý, je tam voda. Voda tam když tak je, tak když tak přežiješ. Uiii. Tě už je tam světlo. Jako fakt? Jo. Ty, teďka jsem neskákej, ty tam skočíš. Ach jo. Jasně. Banzaj! Já ti rozuměl, skákej. Ne, já jsem říkal neskákej. Ale řekl si skákej. Neřekl. Ale jo. Neřekl. Já se chvíli kouknu na záznam, jo? Kouknu na záznam a uvidíme, kdo má pravdu. Samozřejmě, že jo. Jo. Když tam řekneš, že jsem měl, teda, že jsem neměl skákat, tak já to pochopil tak, že mám, takže. Dobrá, no, tak. A ono už svítá, ach jo. Bacha, zombie ledger. To je jedno. Mazel. Mazlík. Nezabíjej ho. Ne ho. Zav ho. Ti dává pusu. Už svítá, ach jo. Už svítá jenom. Ještě máme čas. Jo, ještě máme chviličku času. Hop. Hop, hopla, do vodičky. Tohle je pavouk, ne, to je kytka. No tak nic. Já vím, no, ty černé kytky jsou hodně matoucí. Hlavně se nesmíme ztratit, jo, prosím tě. Ne, jako minule, kdy jsme tady bloudili. Což to bylo? Ještě, já bych chtěl najít takový to naše místečko. Takový to. Jak se tam mám chcípl? To je na druhé straně. Fakt? Já myslím, že ne. Jo? Ne. Na druhý. Ne, není. Je? Není. Je? Není. Pojď za mnou. Vždyť jsem tam byl, jak jsi mě ztratil teď. Byl jsem tam. Jo. Tady je kousíček po vodě a... Jsi tam. Počkej, já jsem myslel to místečko, počkej, je tam to, jak jsi spadl do jaký ty díry. A tam bylo, co to bylo, kostlivec nebo zombík, po tobě šel. No, aha, tak to je tam. No, tak dobrý. My fail. To se stává. Mimochodem, před chvilkou jsme dokončili stream, který byl plný failů, takže pokud udělám záznam, když to vypadá, že ne, protože tam není uložený všechno, tak když tak z toho, co tam zbylo, udělám nějaký video. A já si umřu na hlad. Chleba. Pořádný chleba si dám. Pořádný bochán ja. Chleba. A praší, ach jo. Já se rozpustím. Jsi z cukru nebo co? Ano, z cukru, z cukříčku. Z mělkého. Ale já nejsem jako ty, který je z pořádného chleba. Pak je to místečko naše. Jo, tam mám za... Ale už je tam les vzadu a teď někde doleva. Jo. No já však jde, nechci shift žádný. Takhle ho skáčem. Tady je ta díra. Kde? No, no. A je blízko už. Wow, ty vole, co to je? To je zase nějaký ten bug, ty vole. No, to co? A zabiju prase a nedá mi to žádný maso. No tak to, tak to je normální. Tak dobře, no. Počkej. Ty vedete. Teď je osvětlená ta díra. Myslím. Kde? Je to ona. Jo, tady si umřel. Nebo skoro si to umřel. Úplně, než tady být sám. Jaboj, zubo ty? Ne, ne. Jo, to byl Krstia. A sakra, já chcípnu. Nechcípej, nechcípej, nechcípej. Zachraň! Jo, no. Filip.
Ty vole, teď se to mám seknout, ty vole. Dva. Počkej, já mám málo životů na to. Já ani nevím, kolik jich mám. Jo, to by to jedno. Perník je nesmrtelný. Je tu miliarda železa. Proč jsem nevzal? Nevím. Asi jsem to říkal. Aspoň nevím, kam mám jít příště. Jo, zavol jsem perníka, hezky. Really, nigga? Perník is dead. Kamo? Ano? Oh, shit. Dobře, tak. No, tak nic, no. No, tak já myslím, že tento video asi ukončím. Vím, že je hodně krátký. Perník je teda mrtvej. O, mrtvej nejsem, jsem ale daleko. Ano, je prostě pryč, je prostě pryč. Jo, takže já doufám, že se vám tento krátký video líbilo. Pokud ano, rozhodněte like. Po případě se můžete kouknout i na Perníkov kanál, pokud mi ho dá k dispozici. Neexistuje. Aha, jo, tak nic, do. No, prostě já se s vámi loučím a u dalšího videa z Minecraft nebo z jiných sérií, ahoj. Nazdar. Tak my jsme se tady, Perník už konečně našel cestu domů, opět. A jsme friendly, jo? Friendly, jo? Zabal jsem tě, ale v pohodě. Dobře. Jo? Tak. Takže tady máš meč, oši, já ti tady nevím, jestli najdu brnění. Tady. Takové. Botičky. Počkej, ještě něco. Je buď... O, co? Revenge, kámo. Ne, je do pytle. Tak to bylo zákeřní, ale jako prase ze zadu, si děláš se randu, ne? No, no, musíš být podlej. Jo, to je pravda. Je pára kata, umři. Ale. Yes. Tak jo. Tak jenom. Opravdu tohle už je opravdu konec, já se s vám tady s Perníkem loučím a opravdu už ahoj. Tak čus.